Můžu. Jo. To vyjde. No, může. Jo. Ještě to. Já jsem nezapomněl. Ne, to Zapomněl, to. to nedá zapomenout. Dá. Ty máš cíl, Dá. Moje dá. To je jedno, No tak zkus to. dělej. Pojď zjistíš, jestli to umíš ještě. No. Tak to zkus. Pojď, Pando. 3, 2, 1, teď. Hezky. Ještě jednou. To musíš Co mít. to bylo? Máš ještě 2 pokusy. Co to bylo, Fando, ty vole? Takovou už jako trmelec. Tu mi každý No, tady to to. trmelec. Chtěl rovna. Hezky. Pěkně. Ještě jeden, Fando. Fan, dál. Ale, ne, ukáž něco. Dělej, Frankuláka, Fando. Hezky, Fando, ty vole, ty si... No se jí to nelíbilo, koukej, má štvaná. Vidíš, Fando, ona chce, aby to dělal lepší. Udělej poslední. Kevalu jsem to. To je poslední. Hezky. A už se nedělej, ty to umíš vlastně. A to skočí do křoví. Ty skoč ho. Takže jak mazá hlava z toho ta.